Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Ctěným madrým hostům ukážeme karate! Nejsou naši noví přátelé skvělí, jsou tak slušní. Jedna věc je jistá, rádi se uklánějí. Tenhle pohyb se jmenuje letající jeřa. Hi-ya! Hi-ya! Někdy také známý jako havarující jeřa. To bylo překrásné. Přímo šmoulastické. Teď vám já, Šmoula Koumák, ukážu nápadité pohyby. Konec konců napsal jsem o bojovém umění Ale knihu. Tohle je bojové umění, Koumáku. To je fuk, stejně jsem na to odborník. Uvidíme, Koumáku-san. Uvidíme. Taťka-san, strávil s těmito kouzelnými krystaly mnoho hodin. No, mistře. Vypadá to, že jich bude potřeba už jen pár a budeme moct cestovat časem. Ano, ale s těmi posledními krystaly musím být velmi opatrný. Je, Koumáku, to byl vážně šmoulózní pohyb, jak mu říkáš. Bolestivý. Zahrada ochrání housenku před datlem. Jinými slovy, Koumák nás tady nenajde. Spolehám se, že ohlídáš, aby mě tu žádný šmoula nevyrušoval. Na mě se můžeš spolehnout, taťko. Příliš špatné, zahrada neochránila švestku od červa. Já, Šmoula Koumák, osobně dohlédnu na to, aby ti otravní šmoulové nerušili naši důležitou práci. Takže si sednu tady na tenhle kámen a budu šmoulit pozor. Koumáku-san, počkej, tohle není kámen. Neblázněte, přece poznám kámen, když na něm sedím. To je nebezpečná uspávací štěnice. Koumáku, ne! Jau! Kousla mě! Taťka-san byl kousnut nebezpečnou uspávací štěnici. Nemám rád nebezpečnou uspávací štěnici. Taťka-san je teď ospalý, ale brzy upadne do věčného spánku, ze kterého ho žádná housenka neprobudí. Cítím se apso šmoulně fajn, jenom trochu natlučený. To je vše. Nesmíte nechat taťku-san, aby usnul, jinak je všem nadějím konec. Třeba jsou šmoulové proti kousnutí té štěnice imunní. A nebo taky třeba ne. Kamarádi, jako brilantní asistent taťky Šmouly se já, Šmoula Koumák, jmenuji vaším nebojácným vůdcem. Taťko Šmoulo, vzbuď se. 99, milí Šmoulové. Musíte se snažit být stateční jako já. Ačkoliv jsme sami odsouzeni k záhubě a navždy se ztrácíme v čase, řekl jsem, že se navždy ztrácíme v čase, ale ne, jsme odsouzeni k záhubě. Šmoula byt. Jakoby náš vůdce ztratil nebojácnost. Je jedna věc, která může vašeho milovaného taťku zachránit. Starověká moudrost říká, jestliže je housenka pokousána bonzajovým broukem, vzbudí se s vycházejícím sluncem. Opravdu? No, já sám jsem to nikdy neskusil, ale legenda to takhle říká. Legenda také říká, že jestli brouk nepokouše housenku před druhým západem slunce, tak sayonara, housenko. Šmoulo rasky,
Musíme sebou pohnout. No, tak to budu muset vést tu expedici, která najde toho brouka. Jděte za bonzajovým broukem na východ, do tajné zahrady, paláce vycházejícího slunce. Aby to netrvalo dlouho, nebudeme toho sebou moc brát. A housenky si musí dát pozor na kaprsilu. Já, Šmoula Koumák, se žádné malé rybky nebojím. Tohle je ryba. A tohle je kaprzila. No, možná by bylo nejlepší, kdybych zůstal tady a postaral se o zbytek šmoulů. A taky bych mohl začít zkoumat místní zvyky a obyčeje pro svoji nejnovější knihu Průvodce šmouly Koumáka po vzdálených místech. Koumák o vzdálených místech, toho ví hodně. Hlavně o těch vzdálených od nebezpečí. Dávejte na sebe pozor! Jasnou cestu. Hodně štěstí, dávejte pozor! Musím rozšířit svoji genialitu mezi místní šťastlivce. Myšky, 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 chutnalo by to mnohem lépe, kdybyste se zbavili těch hloupých hůlek a tu rybu uvařili. Vypadá to, jako by některé zvyky byly stejné na celém světě. Já rozhodl jsem se, že tu expedici přece jenom povedu. Podívejte, to je určitě palác vycházejícího slunce. Než obejdeme to jezero, bude na záchranu taťky už pozdě. Měli bychom postavit nějaký vor. Dědo, jako taťku v asistenci myslím, že to bude fungovat jen, když budu rozkazy dávat já. Já s tím nemám problém, ale urychli to. Taťkova záchrana se vzdaluje. Rychle vzdaluje. Taťko, vstávej! To už je ráno. Tak, jak jsem říkal, raději postavíme vor. Šprýmaři, než ten vor postavíme, dohlídni na taťku. Jistě. A co takhle pohodlný polštářek, taťko Šmoulo? To by mělo pěkně šmoulovat. To už je ráno. Díky, šprýmaři. Zaber, zašmouluj! Taťko Šmoulo, vzbuď se! To je Šmoulo, zní ukolébavka. No, páni, taťka spí, jako když ho do vody hodí. Co pak nemůžeme nic udělat? Malíři, teď není čas na malování obrazů. Sakrble, kdo tu jde malovat? Voilà, taťka je mým posledním mistrovským dílkem. Dá se, že jsem byl zarámován. Ale legrační. Šmoulo Rasky, to je kaprzila. Tak to není legrační. Ta příšera je pryč. Hurá! Děkuji. Je to tak, jak vždycky říkám. Nikdy nepodceňuj důležitost vůdcovství. A nikdy nepodceňuj kaprzilu. Šmoulujeme odsud. Vypadá hladově. Zaber. Zaber za šmouluj. To by mělo zabrat. Bon appétit, kaprzile. Malíři, ty si nás zachránil. Ještě z toho nejsme venku. Runy, jste všichni v pořádku? Kde je Koumák? Hej, dostaňte mě dolů! Ty vůdcové jsou jednou nahoře a jednou dole. Už běžím, nebojácný vůdce!
Postavíme si na noc tábor. Musíme se před výstupem na tu horu pořádně vyspat. Jak můžeme spát a současně hlídat taťku, aby neusnul? Snadno. Já Šmoula Koumák vyberu Šmoulu Lenocha, aby taťku Šmoulu hlídal. On je ze všech Šmoulů nejvíc vyspalý. Že jo, Lenochu? Lenochu! Myslím, že vím, jak udržet taťku vzhůru. Co? Šmoulo, Rasky, ten tvůj tentonons fungoval skvěle, kutile. Neslyšel jsem ani pipnutí. Kdo je na řadě, aby se postaral o taťku? No, jejde, Nánku, teď jsem na řadě já. Taťko Šmoulo, ty jo, kam zmizel? Ale ne, ztratili jsme taťku Šmoulu. My jsme taťku nestratili, byl unesen, podívejte. Chudák taťko, byl užel ven. Milí Šmoulové, v tomto stavu nouze přece nemůžeme utíkat od rozdělané práce. Nejprve musíme, samozřejmě utíkání od práce má jisté silné argumenty. Vrať nám taťku Šmoulu, ty krunýřovitá hlavo. Ne, to neuděláš. Z tohohle Šmouly si žení svačinku. Neuděláš. Siláku! Mohl by si s tím přestát, Siláku. Snažím se spát. Co je? Kde zasnul slunce? No tak. Mám tě. Šmoula pána, mám o Siláka strach. Teď už si se Šmoulou Silákem zahrávat nebude. Šmoulo, tuti, už jsme skoro na vršku. Zdálo se, že bude těžší dostat taťku na tuhle strmou horu. Je to brnkačka. Jak to jde, nebojácný vůdce? Tohle rozhodně nebylo součástí popisu mojí funkce. Musím mít tu zahradu pořádně prořezanou, než přijde císař. Jako by už přicházel. Hlupáci, dívejte se, kudy jedete. Vidíte, šikovný nemehla. Proč musíte vždycky do všeho narazit? Vaše vznešenosti, máme zavázané oči. To jsou jenom výmluvy. Oči máte zavázané z toho důvodu, že nikdo kromě císaře a Dodža, mého císařského zahradníka, nesmí vidět moji panovnickou zahradu. Utrpícího samuraje. Moje panovnická zahrada je zneuctěná. Jestliže ve své zahradě najdu třeba jen jediný plevel nebo hmyz, až se vrátím, budeš okamžitě zbaven služby a taky hlavy. Ano, můj pane. Jistě vaše extra výsosti. Vy potácející se kašpaři. Dávejte pozor. Nesmím ztrácet čas, musím se dát do práce. Co to je? Ale ne, to je bonsajový brouk. Ve jménu svých předků teď tě rozmáčknu jako bídný hmyz. Samozřejmě ty jsi hmyz. Tak teď už mi neunikneš, ty bonsaj san. Zahrada bude uprostřed toho blutiště. Je dost pozdě, musíme si pospíšit. Počkejte, milí Šmoulové, to bludiště může být ošidné. Je čas, aby do hry vstoupil pravý vůdce. No, ale já mám taťku Šmoulu. Já, Šmoula Koumák, jsem odborníkem na bludiště. Pojďte za mnou. Jejda, počkejte na nás. Dostanu nás odsud za vteřinku. Ne.
Jejda, už zase. Je to beznadějné, z toho bludiště se nevyšmoulíme. Jestliže já, Šmoula Koumák, nemůžu najít cestu ven, je abso Šmoulně nemožné, aby... co to je? No, páni, ty jsi to dokázal. Opravdu? Vlastně samozřejmě, že dokázal. Vůbec jsem o sobě nepochyboval. Přestaň! Za tuhle potupu tě rozmáčknu jako žábu! Vylez, bonsai-san, neboj, dožo ti neublíží moc. Chudák taťka. Slunce skoro zapadá. Jestli toho brouka hned nenajdeme, upadne taťka do věčného spánku. No, páni, a co budeme dělat, když nás taťka Šmoula nepovede? Šmouněte se tamhle. Jestli je to bonsajový brouk, nesmí vědět, že jsme mu na stopě. Máš abso Šmoulní pravdu. Jak já vždycky trefně říkám, nikdy nepodceňuj moment překvapení. Lulu, to je bonsajový brouk. Rychle, unikáme. Už tě mám, bonsai-san. Ne, vy nejste bonsajový brouci, jste malí modří brouci. No tak podívej, my nejsme žádní brouci, jsme Šmoulové. Jaký druh hmyzu jste, je úplně jedno. Císař nařídil zbavit svou zahradu jakéhokoliv hmyzu. I takových zvláštních modrých potvůrek. Ale ne! Dále. Snad to zabere. Sayonara, Šmoulí hmyze. Šmoulíšek, kdo můžeš? Ale ne, teď je v zahradě ještě víc hmyzu než předtím. Ach ne, musím něco dělat, jestli si chci zachránit hlavu. Já. Ani se nehni, bonsai-san, ať tě můžu rozmačkat. U všech Šmoulů musíme ho zastavit. Jestli ten kolohnát bonsajového brouka rozmačká, je po taťkovi. Já ho zastavím, dědo. To je, pane, odvaha. A nezapomeň, čím větší jsou... Tím víc to bolí. A tím horší je pád. Pomoc! Vydrž, Koumáku, nejdřív musíme zastavit toho kolohnáta. Nezapomeň, až ti řeknu. Natáhnu lano. Už mě vážně začínáš štvát, bonsai-san. Teď, malíři! Pate, foie gras! Ten požitkářský zahradník toho bonsajového brouka rozmačkal! Sayonara, bzučáku! Císař, ale ne! Jsem ztracen! Tak? Co se to stalo s mojí zahradou? Odpusťte vaše velkoleposti, jsem menší než ten nejmenší slimáček. Tyhle nové malé stromky se mi moc líbí. Jsem horší než rybniční bahno. Co? To je doslova zázrak, co jsi tady udělal. Opravdu tedy, děkuji vaše důležitosti. To vypadá, jako by bonsajový brouk pokousal kdeco. Škoda, že nejdřív nepokousal taťku. Od teď chci, Dojo, aby si pěstoval všechny stromy a rostliny v mojí zahradě v tomhle překrásném novém stylu. Ano, vaše bezúhonosti. Stráže, můžete si odkrýt oči. Ode dneška může každý, kdo bude chtít, obdivovat krásy mojí zahrady. Navíc, když stráže uvidí, kam vlastně jdou, bude moje cestování příjemnější. Do paláce. Musím ty radostné zprávy vyhlásit. Vy dva jste prostě beznadějný. Běda mě. Jak dokážu, aby všechny stromy a rostliny vypadaly jako tyhle? To umí jenom bonsajový brouk. A já jsem ho rozmáčknul. Šmoulo, Fiddle, pořád je šance taťku zachránit. A nás taky.
Ano, prosím, poraďte, co dělat, moudrý vousatý hmyze. Existuje rostlina jménem uzdravovací maceška. Ta by snad mohla pošmoulit, ale vymřela už před stoletím. Ne, mýlíte se, maceška je tady v zahradě. No, už bylo na čase. Vydrž, koumáku. Jo, dostaneme tě odtamtud během vteřinky. Zkus to kouzlo, vousatý hmyze. Žádný problém, človíčku. Po tomhle se bude cítit jako ještě nikdy. Jedna živá. Jeden, dva, šmoula. Jako taťkův brilantní asistent a nebojácný vůdce vám doporučuji, abyste se před tím broukem šmoulovali. No je, koumák mluví ještě rychleji než obvykle. Jo, kousnutí bonsajového brouka koumáka rozturovalo. Musíme ho chytit, aby kousnul taťku dřív, než zapadne slunce. Mám to. Pojď sem, malíři, musíš mi pomoct. Voilà, tenhle obraz je úplně jako živý. Haló, bonsajový brouku. Kde pak jsi? Juhu, pane bonsajový brouku. Doleva, doprava, dolů, kus zpátky, dobrý. Co se stalo? Všechno to začalo ve vesnici, kde jsme byli u mistra Myšáka a já jsem se posadil na kámen, který nebyl opravdu mým Šmoulo, tuty, zdá se, že ten bonsajový brouk získal stálou práci. Byl bych poctěn, bonsajisan, kdybych ti mohl nabídnout všechny stromy v této zahradě. Ty jsi veliký umělec. A pak jsem následl přes to jezero, kde byla ta obrovská ryba, co nás chtěla sníst, ale já jsem měl... Jsem moc rád, že vás vidím v pořádku, taťko San. Díky, mistře Myšáku. Řekněte mi, je uspávací štěnice pořád v zahradě? No, to já nevím, ale proč se ptáte, taťko San? Ale jenom tak.